Takže já vás vítám u dnešního videa z Minecraftu. Asi se divíte, proč je Minecraft, protože nemám co natáčet, dámy a pánové. Nemám co natáčet. A opravdu už jsem zoufalý, tak dělám zoufaličiny. Ne, tohle je server, který máme s jiným kamarádem. A ještě tu máme momentálně zložený 14 dní a hrajeme na tom docela aktivně. A tady máme. A takže začneme tady. Tady máme klasický branch mine. Asi všichni znáte a ty, co neznáte, tak máte smůlu. Si tohle nebudu, ale přečtěte si to v komentářích. Tak. Dále. Se půjdeme podívat tady Nedru. Vy jste viděli, jak to teďka v nový verzi Minecraftu v Nedru vypadá, chci vylíst, dobrý. Venku, takže. Tady jsme v našem Nedru, který by the way není nějak upravovaný, předmou pozorňuju. Je to klasický Nedru. Kde tady máme průchod a měli jsme takový obrovský štěstí, možná, že mi to nebudete věřit. A měli jsme obrovský štěstí. A našli jsme tady Nether Fortress, která teda by the way je dost malá. Ale tak aspoň něco. Tam jsme našli spoustu věcí, které jsme chtěli. No. A teďka mezi tím, co budeme z Nedru, který asi tady už nic nám ukazoval, nic nám dobře, že jsme tady nic nedělali, tak vám řeknu, proč tohle video natáčím. Tohle video natáčím z toho důvodu, že fakt potřebuju nějakou inspiraci, potřebuju vědět, co byste rádi viděli za videa. Potřebuju vědět, to, co teda, co dál s tímhle kanálem, protože nějaký videa tady bych asi musel, aby ten kanál nezanikl. Tady máme tady máme klasickou první, naší úplně první jeskyni, kterou představovat nemusím, asi každý víte, jak vypadá jeskyně v Minecraftu. Tady si vezmeme po stromech, by the way, z té jeskyně máme většinu surovin, kterou máme teď v novém skladu, ale tomu se všechno dostaneme. Tak, ty jsme tady vylezli opatrovejí štám, ale to víc si ukážeme za chviličku. Začneme tady odsud. Tady zde máme klasické pole s klasickou automatickou sklízečkou, s tím, že to tady sklízíme, tady máme páčku, kterou to sklízíme. Z té páčky vyvedený jde od nahoru k těm věcem, který nevím, jak se jmenují. A furt jsem si to nezjistil, to je jedno. Který tam drží vodu. Když mi tu páčku zvládneme, tak se spustí redstone signál, který otevře ty věci. A ty věci vypustí nekonečný zdroj vody. Který samozřejmě, že pokud je to nekonečný, tak se to nezruší, že jo, to všichni asi víte. Ale jenom to říkám. Abyste mi nepsali za chvíli do komentářů, že když ti tam to voda zůstává, když tam máš nekonečný zdroj a ty nevypustíš. Špatně jsem to řekl. A teď jste všichni viděli, jak to funguje, tak když tam jsou sídy, tak to schodí, tak to voda je vyvede do těch hoprů. A ty hopry to vyvedou do té čestky a z té čestky to se to schodí sem, kde my si to pak bereme a zase se sázíme nahoru. Tak, pardon. Jak mi určitě taky můžete napsat, jak vy trávíte karanténu. Aspoň se budou moct inspirovat, třeba. Tak. Tady máme enchantovací místnost, říkám, tohle celý, co teďka uvidíte, je jenom asi začátek přesouvání všeho do nového domu.
Co se bude dělat velice brzo, tohle je klasická enchant, když se to tady nemám co, nebo už je to jakoby přesunutý, jako. A tohle se bude bořit celý, tohle se bude skopávat. Tak, a tady máme místnost, kde byla vypekárna. A to si ukážeme dole, tady zatím. Tady teďka není co ukazovat, bohužel, prostě teďka je to oholený úplně. Tady máme první. Tam jsme, tady mám, proč byste, kdybyste se ptali, proč tady máme tu lávu, tak tu lávu zde jsme měli, proto jsme měli zvláštní čestku na bordel a to, ten bordel jsme vynášeli do téhle lávy. Tam je pohřebiště většiny našeho bordelu. Tak a teď vám ukážu ještě jednu věc. Tak zde je náš starý sklad. Měli jsme to rozdělené na bloky, dřeva, zvlášť cedulky, zvlášť sekry, zvlášť jo, nástroje, dohromady všechny. A tamhle vzadu jsme měli jídlo. Klasický sklad, na tom není co představovat. Tady máme výrobnu na poušny, která, jak jste si pozorovali, tak není dokončená, protože jsme včera začali přesouvat dolů, ale pak už jsme to nedokončili do nového bytu. Teď, co si tady ukážeme? Tady si ukážeme, nahoře si ukážeme, já už vím. Tak tady máme jenom klasický polem, který teď je znefunkčený, protože se s tím bylo strašného sraní a už se nám to tam nechtělo zase zpátky sesat. Teď je to znefunkčený, jinak tady byly česky klasika, co jste viděli dole. Kdybych zmáčkl to, tak to mi vyjde nejvíc toho, což vy vidíte. A můžu klidně takhle, to tam nesvítí tak. Tady jsme měli bytyč, dome. Ne bytyčky, vole. Pokoj. Zde jsme měli postele, čistky, čistku jednu a každý jeden stojan na brnění a jeden crafting table. Tady jsme pak ke konci už tam ani jeden neměli, protože jsme ho s sebou vzali a zapomněli jsme ho tam dát. Tady máme nekonečný zdroj vody. Tak a tady, teď jsme tady venku poprvé, na tomhle veriu. Tady máme klasický zvířata, už se nám to trochu rozuteklo, takže máme všude všechno. A tady, jak máme, proč se asi zeptáte, proč tady máme tak vidle vehikly. My jsme tady stavili, snažili jsme se postavit klasickou, to si nevšimněte, klasickou, ty vole, Iron Golem farmu. Jenže ta Iron Golem farma nám nefungovala a tímto vás si poprosit, jestli byste nám neposlali nějaký návod, který funguje na 1.14 na tyhle věci. Na Iron Golem farmu. Protože ta Iron Golem farma prostě to nefungovalo. My jsme se snažili to nějak vyřešit a vůbec prostě nic tady nefungovalo. A nevíme proč, jestli jsme to dělali moc malý rozestup mezi těma, nebo nevím, prostě nefungovalo to. Tak, by the way, tady byla, nalevo byla, celý to bylo zahorněný, byly tady všude hory, vy co tamhle máte nahoře, tak asi poznáte, co to je, nechtělo se nám to celý skopávat. Ale většinu z toho minimálně tohle, tuhle plochu, kterou vidíte tady nalevo, jsme celou skopali, jo. Tady není nic, jakoby, co by jsme neskopávali. Tamhle to už je, to jsme taky skopávali. Jestli chcete, tak si tomu věřte, mě to jedno. A tady tohle, tenhle čtverec je tady nechaný schválně, protože tady jsme měli fakt dům. Tak. Tady nad tím domem samozřejmě taky byla hora, jo, to. Možná si ukážem příště, vyrobím nějaký screenshot. To vám ještě pak můžu ukázat klidně. Tak. A tady už jsme v novém domě. Zde máme, jak vidíte, ani nevím, co je tohle, já to prostě nevím. Tady to je asi nějaký glowstone dust, který svítí jenom v noci, nebo nevím,
Jedno. Tak a tady máme klasický domy, jo? A ještě to, jak říkám, není to dokončený. Příštím videu z toho světa si užijeme. Si určitě ukážeme dokončený tenhle dům, ale to vem za jídlo, protože nevím, za jídlo tady něco bude vidění. Takže tady máme klasickou postel, klasickou čistku, klasický crafting. Vidíte, že v čistce už něco mám, protože jsme ten tady byl obrovský problém s místem. Tak. A teď se jdeme podívat na to, co každýho asi z vás zajímá, a to je za prvý. Tamhle se podíváme. Až za chvíli. A hlavně, kam se chci podívat, tak to je tady. Tady máme totiž tu automatickou výpekárnu verze 1.2.0. V obrovský zvětšenou. A on už tady přístup udělal, super, tak vám to můžu ukázat rovnou tak, že ta automatická výpekárna funguje tak, že jo, dobře. Sem se dává, aspoň teda doufám, protože tuhle verzi jsem ještě neviděl, a oni nejdou otevřít čistý. Dobře, to jsem trochu s tím nepočítal, to je jedno. Prostě a jednoduše. Jsem se, sem, když se dá otevřít ta čistka, co se budu muset udělat, tak sem se dá dát, sem se dá uhlí. A z druhé strany do těch čestek se dá. Pan moment, se to musím dostat. Z druhé strany, tamhle, tady do těch čestek se dá to, co chcete vypíct, a ty hopry to vyvedou do tohohle a zároveň doplňují uhlí a doplňují ty věci, které potřebujete vypíct, a pak to ta z té týdlenty spece je vyvedený další hopr, který to hodí dolů do čestky, která pak už, který si to pak musíte vzít. My tady chceme ještě udělat ledovodní dopravník do toho obrovského skladu, který jste už viděli jenom tak začátek. Tak. To by bylo k automatické vypekárně. Určitě možná se bude trochu rozšiřovat a uvidíme, co tady budeme provádět dál. Tak, a tady jsme v našem skladu. Možná vám to něco připomíná. Skutečně je to udělaný na jeden způsob, nebudu říkat na jaký způsob, trošku podobně. No, takovýhle sklad má většina lidí. Máme. Počkat. Dobrý, už jsem se tak. Máme tady sklad klasický, který asi všichni znáte, byl s těma. No. Nevím, jak se to jmenuje. To je jedno. Prostě máme klasický sklad s věcma všude možně. Tady máte brnění, meče, krumpáče, sekery, lopaty, smotičky, luky, pruty, všechno možný. Je nemožný. Prostě klasický sklad. Máte jaký ty craftingy a všechno tohle. Tady máme od plakáty od těch smrdů, z takových šmejdů s těma s lukama, no, který nás zabíjí. Zabíjí tady, tak mají občas u sebe tyhle vlajky. Tak, jsem si vzpomněl, jak se to jmenuje. No a to by pro tohle video. Asi bylo všechno. To by pro tohle video bylo všechno. Já vás chci takhle ještě tohle formou pozdravit. Kdybyste chtěli další videa z Minecraftu, tak určitě dejte like. Určitě mi napište do komentářů,
co chcete teda skutečně vidět za video. A jestli nějaký chcete vidět, protože zatím to nějaký, jaký taky zájem byl. Ale prostě já musím vidět váš zájem o to natáčet tyhle videa, takže tak. No, takže já se s vámi loučím a přeji vám hezký večer, hezký den, když se na to díváte, to je jedno. A nasranou.